No tak. Ze začátku to tedy vůbec nevypadalo, ale nakonec cíl splnili. Stavitelný podle mě vůbec neví, co dělá. Pamatujeme, kdy při extraligových zápasech začal dělat kliky. Potom co... No a teď jsem zdrav na hru Ondřeje Květona. Protože já mám... servis. A to se ukázalo jako obrovská zbraň. 11-8. Celé lavičky. Ale ta teď může skončit. Dalo koukat z pohledu výměn, ale budeme si v tom muset hledat ty taktické varianty a obdivovat rotace. No a pak si pro... Favorit nepřipustil překvapení v prvním semifinále. Na rozdíl od El Niña si dal pozor na NH Ostrava a vyhrává přesvědčivě 3-0 na zápas.